Vítám vás u nového pořadu v kabině. Nacházíme se v Pardubicích v Tipsport Areně a po mé pravici je Michal Bárta. Michal přišel do Pardubic na začátku této sezony. Narodil se 27.10.1987 v Hradci Králové a postupně přes Liberec, prvoligové týmy, přes Mladou Boleslav se dostal k nám do Pardubic. Míšo, vítej tady. Dobrý den, ahoj. Michale, jak vůbec jsi začal hrát lední hokej? Měl jsi třeba v mládí jiné sporty nebo hnedka ten letní hokej byl prostě pro tebe úplně nej? Mě k hokej přivedl ve 4 letech táta, kdy nejdřív teda jsme zkoušeli nábor na fotbal, ale tam mi řekli, že jsem na to ještě malý, já to zkusím za rok. A tak jsme to ten rok ještě zkusili na hokej, tam mě vzali do přípravky a takhle vlastně vzniklo to, že jsem zůstal v hokeje. Tvým mateřským klubem je Hradec Králové. Pamatuješ třeba z té doby, třeba 6., 7., 8. třída, kdy jsi tam ještě hrál derby s Pardubicema? Jo, tak to tam je, derby tam bylo vždycky vyhecovaný, dá se říct už od malých žáčků až po chlapy, ale já v tom Hradci hrál, vlastně dá se říct, tady ty mládežnický ročníky, ale od dorostu už jsem byl v Liberci. Proč jsi podle mě hodně brzo odešel v Liberci? Připomínám, bylo to zhruba v 15 letech, čili asi, kdy se láme základní střední škola. Jo, přesně tak, ono na konci základky, vlastně, když jsem se rozhodoval teda co dál, tak jsme po domluvě s našima s rodičema doma došli k závěru, že ten Liberec zkusíme už na střední školu a skončilo to tak, že vlastně jsem si tam našel bydlení a už jsem tam nějak zakotvil. Liberec je hodně oblíbené město, hlavně město sportu hrajou, výborný hokej, výborný fotbal, lyžování a tak dále. Zamiloval jsi třeba v tomhle směru Liberec? Jo, je to tam super, po všech směrech, tam mimo to hokej chodíme s klukama na fotbal, na různý sporty se tam dívat a celkově to město tam, dá se říct, docela žije, takže je tam furt co dělat. Zatímco v Pardubicích je asi jeden kopec v celém městě, tak v Liberci není metr čtverečný na rovině. Jak ti tohle vyhovovalo? Jo, to je příjemná změna, protože v Liberci buď to jdete do kopce, nebo prší, jo, takže když jsme přišli sem a viděli jsme tady všechny lidi v kraťasech a všude samá rovina, tak to jsme uvítali s klukama. My tady teda jezdíme na kole. Tak já jsem na to zvyklý, myslím, jsem na kole jezdil taky v Hradci od malá, takže, ale teďka v Liberci to nejde, protože jak tam jsou ty kopce, tak tam se jezdí spíš autama, ale když to tady tak vidím, jak jezdí kluci na tréninky, tak budu muset taky nějaký pořídit. Co lyže? Lyže, na ty musím se přiznat, že teda moc nejezdím, protože za prvý na to sezóně není čas, ani dá se říct, se snažím vyhnout nějakým zraněním, takže tady to já moc nepokouším. Pojďme zpátky k té tvé hokejové kariéře do Liberce. Ty jsi tam byl na internátu, nebo jak to tehdy bylo v těch dorosteneckých a juniorských letech? No, když jsem tam přišel vlastně do prváku na střední školu, tak to začalo tím, že jsme bydleli s klukama na ubytovně, pak zase na hotelu, pak zpátky na ubytovně, pak postupem času, když nám bylo, já nevím, 17-18 let, tak jsme dostali třeba ve třech, jsme postavili takový byty, tak jsme tam byli v bytech, kdy to vlastně spravoval ten klub Liberec a ty se tam o nás starali, měli jsme tam nějaký v fuzovkách dozor a od nějakých 18-19 vlastně už mi bylo řečeno, že bych si měl najít nějaké svůj bydlení, protože zase se tam tlačili ze spoda mladší hráči, zase znova 15-letý, 16-letý kluci, takže po té době jsem se tam začal nacházet nějaký nájem a koupil jsem si napak svůj. No. Zmínil jsi školu, pověz, jakým jsi býval studentem? Výborným. Takže samé jedničky? Ne, tak asi jako každý hokejista, že ono to všechno skloubit dohromady není lehký, ale já jsem tam udělal obchodní akademii a měl jsem to lehčí v tom, že já měl takovou volnější ruku od mých rodičů, oni mi řekli, dělej si to, jak chceš, ale za 4 roky donést papír a dál se o to nějak nestarali, jenom teda máma, ta to teda víc zhrutila než táta, ale já jsem to takhle udělal, prostě jsem nějak procházel a za 4 roky jsem vydal papír s maturitou a bylo to hotový. Zvládal jsi to tedy v pohodě, protože jsou hráči, kteří prostě třeba i když jdou na zápasy, tak se musí učit, protože mají zkoušky, jsou naopak ty, kteří to honí na poslední chvíli. Jaký jsi byl? No je pravda, že na začátku to bylo docela těžký, že jsem tam měl období, kdy jsem zvažoval, že prostě se vrátím zpátky, ale to mě rodiče vlastně dá se říct podrželi, ale takový ty časový úseky, kdy se to musí ve škole honit, tak my tím, jak vlastně meškáme těma tréninkama, zápasama a do té školy, že ho člověk někdy nejde, tak to pak musí honit všechno najednou.
Byl jsi takový ten typ, který ta volná ruka byla OK, že jsi třeba toho nezneužíval, nebo naopak spotřeboval, řekněme, jako tu drezuru, protože každý student je jiný. No, já měl hlavně dobrý, že jsem měl tátu v podpis, takže v tomhle tom se musím přiznat, že někdy jsem tam do té školy nešel, ale zase jsem byl takový ten typ, kdy jsem to všechno dohnal zpětně, takže já neměl problém za tím profesorem dojít a nějak to se s ním domluvit. Ono to je asi o tom přístupu, že on když věděl, že nejseš úplnej flákáč, řekněme, nezneužíváš nějaké benevolence, tak ti třeba i vycházeli vstříc. Přesně tak. A je pravda, že ještě když bydlíte s někým na bytě, vlastně se stejně starým klukem a stejnou volnost jako vy, tak to vás dost ovlivní. Takže když ráno stanete a zeptáte se, jdeme do školy, tak ten druhý to ovlivní taky. Že? Šel bys do podobné anabáze znova? Jo, já toho nelituji. Já jsem rád, že jsem to takhle udělal. Musím říct, filozofka, že mě to docela zocelilo, že vlastně od těch 15, 16, kdy vlastně bydlíte sám, tak no neměnil bych to. Co diskotéky? Bavme se upřímně, jsou kluci, kteří prostě na ní občas zavítají, jsou naopak kluci, kteří prostě mají nějakou, řekněme, morální vůli maximálně třeba po sezóně zajít. No, z začátku tak chodili jsme, že jo, asi jako každý, ale musím se přiznat, já jsem třeba na diskotéce nebyl, já nevím, 2-3 roky, ale jako do baru takhle, když je volno, nebo na večeři to si s klukama zajdem, to nebudu říkat, že ne. Pojďme zpátky k hokeji. Ty jsi se do Tipsport Extraligy prokousával postupně, respektive vyrostl si v organizaci Bílých tygrů, hrál si tam dorosteneckou juniorskou extraligu, ale pak přišly kluby jako Jablonec, Třebíč, Vrchlabí a přes Benátky jsi se vlastně dostával nahoru. Proč to nešlo podle tebe hned? Tak my jsme, když jsme byli ještě v juniorce, vlastně v juniorském věku, tak tam to bylo udělané tak, že se kluci posílali na střídavý starty do Jablonce, to byla druhá liga, pak se tam udělala vlastně ta farma, ty Benátky, ale ještě vlastně než to vzniklo, tak Vrchlabí postoupil tenkrát z druhé do první ligy, takže Liberec to využil tak, že to Vrchlabí měl jako svoji farmu a než si teda udělali ty svý Benátky, pak jsme se přesunuli zpátky do Benátek a je to pro ty mladý kluky to je takový jednodušší, že nemusí hledat hnedka, když jdou z juniorky, tak nějaký tým, kde se upíchnou, ale tím, že ten svůj klub má svoji farmu, tak postupně začlenování do toho A týmu, to je si myslím takový jednodušší. A Vrchlabí, když hrávalo první ligu, bylo považováno za nejrodinnější klub, navíc na horách, to muselo být super. Tam to bylo skvělé, já jsem to měl tu sezonu hrozně rád. Tam za prvý tam vždycky přišli lidi, tam byl vždycky narvaný barák, ať přijelo kdokoliv je. A všichni to tam, dá se říct, v fuzovkách žrali. A já jsem to tam jako fakt rád, akorát to dopadlo tak, jak to dopadlo. Benátky taky měli něco do sebe, sice tam nechodilo tolik lidí, ale dobrý. No. Ty jsi pak z Liberce přešel do Mladé Boleslavy. Je tam nějaká rivalita? My tady máme rivalitu s Hradcem Králové, o ní se ještě pobavíme, ale je mezi Libercem a Boleslaví rivalita tak nějakých 40-50 kilometrů, takže je to blízko, je to daleko. Jak to mezi nimi je? No, musím říct, že rival tam docela je. To myslím si, že to bylo vidět i v těch zápasech, co jsme spolu hráli teďka v základní části nebo i v tom play-off, že byla to mydlenice od začátku do konce. Ale já ty dva roky v Boleslavi, já to vzpomínám taky hrozně rád, mě to tam bavilo. Byla tam výborná parta. Musím říct, že skvělí trenéři a tím ještě, jak teďka tu sezonu jsme tam uhráli takovou, jaká je, tak tam je teďka, myslím si, výborná atmosféra po všech směrech. Já si jenom dovolím poznamenat, že vy jste se nastartovali do sezony prvním zápasem s náma a vyhráli jste gólem 9 sekund před koncem. Určitě si pamatuješ. A i to třeba mohlo vám pomoct, že prostě tam byl ten start a pak už jste to vlastně, vy jste furt hráli nahoře. Tam jste, pokud se nepletu, nevypadli z té první šestky. Jo, to bylo super, no, že jsme tam neměli žádný vážnější výkyv, kdyby jsme měli nějakou sérii pro her, to tomu zaplať pámu, že tomuhle jsme se vyhli a pak ten tým je na nějaký vlně, kdy je zvyklý v fuzovkách jako vyhrávat a musím říct, že to jsme si pak přenesli do toho playoff, kdy vlastně jsme vyřadili Hradec, ale musím říct, že na ten Liberec jsme neměli. K tomu čtvrtfinále, já osobně jsem třeba čekal velmi otevřenou a řekněme 7 zápasovou sérii a vy jste přebruslili. Třeba před tou sérií říkali jste si, jo, jsme bruslarský klub a i v té základní části jsme řadu soupeřů takhle přejížděli, to je cesta, kterou my můžeme se vydat a která může být vítězná. Tak já si myslím, že tady tu nálepku těch bruslařů, že jsme měli u všech klubů po celou sezonu, že vždycky, když se říkalo, přijede Boleslav, tak přijedou bruslící jako hráči a to si myslím, že jsme splňovali, ale
na ruku na srdce po první zápase v Hradci, když jsme dostali, teďka nevím, kolik to bylo, jestli 5-2 nebo tak nějak, tak jsem si říkal, tak tady s tím dostaneme Világo 4-0 na zápasy a něco jsme se tam k tomu řekli v kabině, že také to dál nejde a nakonec jsme to otočili. No vy jste nejen bruslařským, ale prodloužením a samostatno nájezdovým klubem, to vám strašně pomohlo. No samostatno nájezdovým klubem nevím, když 2 roky předtím jsme na nájezdy nevyhráli, ale letos jsme tam něco dali a ty body jsou pak hrozně cenný na konci té sezóny. Ono bodík bodíku a je pak hrozný rozdíl, jestli máte 80 nebo 78. I když mladá Boleslav prožila historickou sezonu, rozhodl jsi se spolu se dvěma svými spoluhráči odejít do Pardubic. Proč? Já jsem kmenový hráč Liberce, ten na mě má furt práva, já jsem byl v Boleslavi na hostování a já bych tam zůstal, tak by za mě museli zaplatit vlastně tabulkovou hodnotu a bylo mi řečeno, že prostě ta tabulková hodnota je tak velká, že radši si vezmou nějakého hráče na hostování za nižší částku, než aby odkoupili mě od Liberce, takže jsem to vyřešil takhle, hold to je hokej a aspoň mi to tam řekli na rovinu. A jsi tady a nejseš sám, to je asi dobrá věc. Jo, je to příjemný, když nejdete sám do nového klubu, do nového prostředí, je to takový příjemnější, ta adaptace, všechno je takový lehčí, ale musím říct, že ta parta tady je dobrá, že i kdybych přišel sám, tak si myslím, že by v tom problém nebyl. S klukama jste, řekněme, jednali dohromady, nebo věděli jste, že my jako Dynamo máme zájem o vás víc, anebo jste se třeba potkali až na podpisu smlouvy? S Klimošem musím říct, že jsme to o sobě věděli, že jsme to nějaký spolu v Liberci probírali, ale co se týče Rigoše, tak to jsem nevěděl a myslím, že ani Kliboš ne, takže to bylo takový překvápku pro nás. Jaký byl Tomáš Klimenta jako kapitán? Skvělej. Ne, Klimoš je celkově jako kluk v pohodě, není s ním žádný problém, žádný konfliktní hráč to není, takže on jako kapitán, když něco v té kabině řekl, tak to platilo a asi tak. Vy mě přijdete všichni takový v pohodě, trávíte spolu třeba hodně volného času i třeba mimo let, že třeba dojdete na kafe nebo tak? Momentálně jo, protože my momentálně bydlíme spolu na penzionu tady a tím jak vlastně máme celý odpoledne volný, když nejsme na zimáku, tak musím říct, že spolu chodíme, jak říkáš, na to kafe nebo na večeři, že je hezký počasí, tak jdeme všichni společně na golf, ale takže odmucháváme to tady. Jak se vám tady zamlouvá město Pardubice, Třída Medů třeba nádherně opravená, Prešnické náměstí, už jste to očmuchali, že jste si prošli Pardubice? Jo, hrozně se nám tady líbí, myslím, že když řeknu i za kluky, že to tady je super a co se týče z tohohle hlediska, tak je to bomba, no, ještě aby to klapalo hokej. Máme prý nálepku takového rodinného, pohodového města, nebo spíš třeba i přerostlé vesnice, že jsme tak akorát velcí? Tak akorát mi to připadá, že to je o něco menší než Liberec, takže v tom není problém, je to takový příjemný. Jak probíhá letní příprava vůbec, jak těžký záhul to je? Zatím docela, já musím říct, že Peťa Moce, který to vede, do toho skočil teda naplno, ale dělá to dobře, má to srovnaný, má to všechno hlavu a patu ty tréninky a myslím si, že když takhle v tady tomu budeme pokračovat, že nás to někam posune. Bavíme se zhruba nějakých 10-15 minut poté z jedné fází. Jsi hodně unavený? No, dneska jsme tam měli nějaký skákání, nějaký schody plus posilovna. Kdybych nebyl unavený, tak to by asi nebylo dobrý, takže ale zároveň to je udělaný tak, aby jsme nechodili úplně nějak sfáraný domů, úplně sedřený z kůže, že aby ten druhý den jsme sem přišli a měli zase na to chuť. Takže. Co tě na hokeji nejvíc baví? Vyhrávat. Ne, tak je pravda, že ten hokej hlavně tady hrajeme pro ty lidi a tady v Pardubicích tady chodí, tady prostě ať se daří nebo nedaří, tak furt tady přijde plný stánek a na to já se hrozně těším. Dovolím si poznamenat, že se mě vyprodáno na playout. Předpokládám, že to už bylo v době, kdy třeba si věděl, že sem půjdeš. Překvapilo tě to? Musím říct, že za nás jako za klub, že to bylo obrovská vzpruha, že ti fanoušci za náma stáli i v době, kdy jsme skutečně byli dole. Jo, je to prostě super, takhle cítit podporu, i když se tomu klubu prostě nedaří a to jsou jenom prostě kladné věci a říkám, no prostě já se na to hrozně těším. Jsi nervák?
Myslím si, že ne, když je pravda, že nějaký ty situace, když byly vypjatý, musím říct třeba i s tím Libercem konkrétně, tak párkrát jako saze bouchnou, ale musí to být všechno v nějakých mezích, protože aby se tomu zároveň neškodilo tomu týmu na tom ledě, ale jako bez emocí to nejde. Hokej je o fyzických soubojích, jít před bránu, protože tam nejvíc padá gólu. Jsou hráči, kteří se vyžívají, když třeba překáží golmanovi, naopak někteří, řekněme, spíš jsou to ty hračičkové. Který seš ty? Já musím říct, že mě to před tou bránou nevadí, já tam chodím docela rád, takže já si myslím, že jsem v tomhle takový univerzální, že když mám být prostě před tou bránou, kde to prostě bolí, tak tam prostě budu a záleží, jak to určí trenér. Vy v Boleslavi jste tu sezonu měli poměrně dlouhou, přesto už se těšíš na let, anebo ještě je čas, ono to teprve přijde? No já musím říct, že se docela těším, ono, přesto jak jsme měli tu dovolenou relativně krátkou, tak docela se těším, myslím, že 17. července jdeme na led a tím, jak ještě tady máme domluvený nějaký ledy individuálně, myslím, že každou neděli, tak ono, člověk z toho moc nevypadne aspoň a zároveň odfrkne, takže to je dobrý. Zmínil jsi dovolenou, moře nebo hory? Moře, rozhodně. Který? No, to jsem byl po sezóně v Abu Dhabi v Emirátech, takže na týden a musím říct, že jsem si tam docela odpočinul. Hrajeme Ligu mistrů, už v půlce srpna nás čekají zase ty nejlepší kluby Evropy, máme zase těžký los. Jak se těšíš na tuhle soutěž, která je pro tebe vlastně premiérou? No já už jsem ji hrál v Liberci, tady tu Ligu mistrů, takže pro mě to premiéra není, konkrétně Wolfsburg jsme tam měli zrovna taky, takže já už jsem proti Wolfsburgu hrál, ale musím říct, že ta Frölunda, že to je, myslím, mistry jejich ligy, takže to asi bude tvrkot. V tom Wolfsburgu tam je dost Kanaďanů, takže tam to zase bude, si myslím, že mydlenice, ale doufám, že uhrám co nejlepší výsledek. Má nepřesná příprava se projevila naplno. Vnímáš tak, že máme reálné šance na postup? Určitě, proč by se neměli? Každý tam má šance na postup. Extraliga. Vlastně celé to vypukne začátkem září. A už v pátém kole pojedeme do Hradce Králové. Bude svačinka? No jo, tak to víte, že ji vypíšu, že jo? Vypíšu ji jak za Liberec, tak za Bolku, tak za Hradec, no, tak co mám dělat, ale co tak dělat. Míšo, závěrem, jak se ti tady líbí? Ty jsi už to, řekněme, zodpověděl v celém tom rozhovoru, ale vůbec seš tady zhruba necelý měsíc. Jaké pocity v tobě převažují v tom, že vlastně budeš oblékat dres tady vedle tebe visící s půlkoníkem na hrudi? Jo, jako já jsem hrozně nadšený, že to dopadlo, že jsme se takhle, že to všechno klaplo, že jsem sem přišel. Město zatím super, v kabině kluci prostě super a teď už to chce tady tu pohodu přenést na ten let a myslím si, že to bude skvělý.